V dnešním videu si vyzkoušíme, jaký to bude, když moji diváci budou celý jeden den ovládat můj život na Instagramu pomocí Instastoryček. No a ještě, aby to nebylo jen tak, tak se podíváme na tajnou zprávu, co mi poslal YouTube. Je to první video na mém kanále v takovémhle stylu, takže jestli se ti bude líbit, tak dej like a jdeme na to. Začínáme už v noci. Hodil jsem na Instagram anketu, jestli si vám dát budíka anebo v klidu spát. No a jak rozhodli diváci? Přesně takhle. Tak si jdem nařídit budík a rychle jdu spát. Dobrou noc. Dobré ráno, dámy a pánové. Můžete vidět, že je právě 9:30 ráno a může začít náš den. Dovolte mi představit vám moji přítelkyni. Ahoj lásko, Roxano, moje milovaná. Můžete vidět, že má krásný merch na sobě. Tenhle merch bohužel už nemůžeš mít, ale za to můžeš mít další skvělou edici jenom jedním kliknutím na odkaz dole v popisku, nebo si napiš do prohlížeče gomerch.cz/halovec a objednej si buď to tričko, mikinu nebo čepici i pro sebe. Lásko, ty jsi nějak přibrala. No, do nic, jdeme se radši nasnídat. No a jelikož nejsem zrovna kuchař, tak co jinýho než párky. A otázka na diváky byla, párky s kečupem nebo bez? No a rozhodli jste asi nějak takhle. Tak si jdu pro kečup a dobrou chuť. Pak jsem nic moc zajímavého nedělal, takže další stolíčko přišlo až na oběd. A otázka zněla, co dnes k obědu? No a vyhrál klasický kebab. Tak si ho pojďme objednat. A mám jeden návrh. Když teďko dáš odběr se zvonečkem, tak ti dám ochutnat. Díky moc a pochutnej se na tom se mnou. Pak jsem si řekl, že bych někam mohl vyrazit. Hodil jsem tedy na Instagram anketu, jestli jít do drogérie nebo do obchodu. No a vy jste rozhodli takhle, tak pojďme do obchodu. No a teď zásadní otázka, co v tom obchodu koupit? Mám rád Monster, takže Monster mě. Monster? Tak Monster. A počkej, je to nějaká novinka, ne? Tohle jsem ještě neviděl. No, zkusím. Tak to by bylo. A co dál tam máme? Sušenky. Sušenky? OK. Tak si vezmeme dvakrát milu. No a do třetice všeho dobrýho. Chipsy! Tak když chipsy, tak chipsy. No a jelikož se blíží čas večeře, tak zásadní otázka další je, co k večeři? Dá se do nabídky fast food nebo toasty? A vy jste rozhodli takhle. Děkuji vám, dámy a pánové, moc za tady to odhlasování, protože jsem si dal KFCčko a moje oblíbený kurito. No ale, aby to bylo ještě lepší, tak nesmím zapnout telku. No ale, neobyčejnou telku. Pojďme zapnout Netflix. Yes. To je ono. No a teď mám skvělý pořady, skvělý jídlo a skvělý tričko. Bylo to opravdu výborný. No a teďkon vás čeká takový menší bonus. Přišla mi SMSka, že mi dorazil můj YouTube button. Tak jsem si pro něj zajel. Tak jo, dámy a pánové, mám ho tady před sebou. Jak můžete vidět, YouTube tlačítko. Děkuji vám strašně moc, protože všechno tohle může být jenom díky vám. Takže vám za to strašně moc chci poděkovat. No a dneska si ho konečně otevřu. Tak jo, asi to nemusíme nějak dál protahovat. A pojďme ho začít otevírat. Jak můžete vidět, tak mi to doručili trošičku obouchaný, jako skoro všude, jak se takhle na to podíváte, tak i tady vzadu to je hodně obouchaný, no takže nevím, co s ním dělali, doufám, že aspoň to tlačítko jako nebude rozbitý vevnitř, no ale nevadí, tak jo, hele, pojďme ho otevřít, tak můžete vidět, tak dokonce i tady je to trošičku utrhnutý, no tak doufám, že mi tam nenadělili nějaký překvapení v podobě třeba rozbitýho batnu, abych totiž nerad reklamoval, OK, co to tady mám, můžete vidět, že mi tady YouTube poslal i nějaký dopis, tak si ho pojďme přeložit. Nějakých 100 000 odběratelů. Jak daleko jsi to ušel? Kdyby každý z tvých odběratelů byl světelný rok, mohli by tě vzít z jedné strany mléčné dráhy na tu druhou, což je fakt daleko. No to je, to musíme uznat. A to je důvod, díky kterému s tebou můžeme dneska oslavit tuhle tu speciální YouTube cestu. No a teď tam je bla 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 bla, to tak nějak můžeme přeskočit. V tomhle duchu je YouTube rád, že ti může předat stříbrné youtuberské tlačítko. Nazveme to takhle, tady to je vlastně nějaký stříbrný tvůrčí ohodnocení, dejme tomu, nebo nějaká stříbrná tvůrčí cena, která ukazuje nebo oslavuje tvoji těžkou dřinu a neuvěřitelný dosah. No a potom mi tady gratulujou dál. Každopádně můžete vidět, že tady mám podpis nějakýho CEO YouTube, což je vlastně nějaký generální ředitel YouTube, takže si myslím, že to vlastně bude nejcennější na tom celém balení. A nic, ale odložíme to stranou zatím. A můžeme pokračovat dál. Jak můžete vidět, tak je tady krásná folie s tím, že konečně něco neporušeného na tom. To snad není možný, ne? Mimochodem, ještě musím upozornit na jednu věc. Původně jsem tady měl dokonce i jednu čokoládu, která bohužel, když se mi to nepovedlo natočit jednou, tak jaksi záhadně zmizela, vůbec nevím kam, ale no, jenom tak jako abyste věděli. No a teď vás čeká hlavní bod celého unboxingu.
tlačítko. Yes, je to tady. Ale ještě předtím, pojďme se podívat pod to, jelikož se tady skrývá menší přáníčko. A to mě teda hodně zajímá tohleto. Poznej svůj tým, se tady píše, jo? OK. Sdílej svoji radost asi tím, že dovolíš tvýmu týmu, ať si zakoupí taky nějaký takovýhle autorský ocenění. Počkej, cože? Takže jako můj střihač může mít normálně tady to taky doma. OK, kdybyste někdo věděl o tom něco víc, tak můžete rád vědět dolů do komentářů, protože tady o tom fakt nevím, že něco takového existuje. Ale OK, třeba pak splníme střihačovi sem. A konečně je to tu, dámy a pánové. Pojďme si to rozbalit, pojďme to rád pryč z toho obalu. Ono se teda k tomu špatně dostává, abych pravdu řekl. Ale konečně po kolika 8 letech jsem se k tomu dopracoval. Wow, víš, jak tam krásně naleštěný. To je prostě skvělý. Jak můžete vidět, tak je tady Halovec za dosažení 100 000 odběratelů. To je prostě skvělý. Děkuji vám za to strašně moc, dámy a pánové. Jste prostě nejlepší. Musím teda nechat jednu věc. Dali si s tím práci a alespoň to vyleštili, když už ten obal okolo toho je celý poničený. Takže ještě jednou vám moc krát děkuju. Děkuji za všechnu podporu, kterou mi dáváte. A doufám, že takhle se spolu uvidíme ještě u toho milionového tlačítka. Dobře, dámy a pánové, no a teďkon už konečně vám můžu splnit to, co jste vždycky po mně chtěli. 100 000 je tam a odhalení je tady.